Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na pravděpodobně jako nejvíc silnej, nejvíc rozbitej tech tree tank ve hře, minimálně na 8. týru a podíváme se na 53 TP Markovského. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás. Pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slehových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete klaimnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 eurový slevový kupon. Kupony klaimnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Jak jsem slíbil uh, v videu s devítkovým TP a s 10 TP, a dneska, jo, sice jsme to vzali jako se stupně od desítky dolů, ale dneska se podíváme na teda osmičkovýho Poláka v linii na 60 dp, Uh, následovník uh, 45TP Habich a předchůdce právě 50TP. Tyšky je A uh, není to jenom můj názor, tenhle ten stroj není dobře vybalancovaný. Uh, kombinace jeho vlastností, jeho pohyblivosti, jeho speciálního uh, spotřebáku uh, wolframový náboj, nebo byly tungsten shells, který vám zvyšou alfu, uh, Z toho tanku dělají jako myslím si, že fakt jako ne úplně dobře balancují tu mašinu. Uh, je to nejlepší, teď ty osmička. Je lepší než, než Emil, v osmičkovej, uh, který ho mám taky v garáži tady někde. Uh, jo, tady. Uh, je to jako šílený beast. Uh, mám na tomhle účtě, já vím, ksero, ale je to bot mama, staty jsou úplně irrelevantní, bla, bla, bla. Jo, dobrý, je to bot mama, ale nevím, bot mama, ne bot mama, 6 bitev na tomhle účtě. Neříkám, že 6 bitev je nějak jako relevantní číslo, jo, ale a 6 bitev 4600 průměr a, a vše, všechny tři bitvy, které si ukážeme v tomto videu, replay trio, a, tak se odehrály během tady těch šesti bitev. Na počka, nejhorší bitva z těch tří, kterou uvidíte, bude asi 5500 damage. Všechno bude víc. To jenom říkám pro jako znázornění, jak hrozně těžký je zahrát fakt jako dobrou bitvu damageově výsledkově s tímhletím strojem. A kombinace, jak už jsem říkal, maximálky, respektive celkově té pohyblivosti, právě ještě boostlí těma olejma, který zvyšují maximálku, kdy moje TP v tomto buildu jezdí 44%. Má, nějaký, má skoro 1000 koní a když má za tanky, tak dává za 500. A takovýhle TPčko je úplně skvělý, TPčko a moc je užívám. Plus k tomu máte armor, máte armor na věži, máte armor na korbě, ta věž je jako dosa, dost tvrdá, když nepočítám tady kopulku. A preplay je taky hodně tvrdý, pokud jste face-to-face face TPčkem, je často potřeba střílet jenom takhle sem nebo přes pás a dokonce i ty pásy, i ty boky dokážou jako v side obamcovat. A ta, ten tank je prostě úplně šílený, šílený, šílený beast. A jak jsem slíbil, podíváme se na tři komentovaný uh, replaye, replay trio. A začneme, vedeme to zprava nebo zleva. Já se snažím vybavit si ty bitvy, která byla která. A začneme teda pravděpodobně tady tím tímhletím průplavem. Začneme tady tímhletím průplavem. Uh, pohodlně se usaďte, tohle to bude jako delší, tři replaye. Uh, asi se to pokusím úplně nejak protahovat. Když tady budou dlouhý, e, nudný přejezdy, tak to můžu posunout. Ale jinak, jako vám k tomu tanku a k těm bitvám mám rozhodně co říct. A třeba na týleté mapě. Vy máte skvělou pohyblivost, vy máte maximálku, vy jste schopný se velmi rychle dostat sem do týleté pozice. Platí to i z druhé strany, akorát z druhé strany musíte e, si zajet semka vedle tohoto baráčku a nebo krosnout sem dolů, což je ale hodně risky, mě to poslední dobou nevychází, takže doporučuju to hrát radši pasivně, buď jsem z jídle strany ještě jednou, nebo z druhé strany jsem za tím letím hauzem. A uh, počkáte si tady. Máte 8 stupňů deprese, takže není vůbec problém. Mají čtyři heviny, takže já jsem jenom čekal, až se tady ty heviny spotnou. V momentě, kdy se ty heviny spotnou, uh, zapínám tankstny a bude mi lítat alfa za 500 do boku. Objevil se tady King Tiger, který, který ale vystřelil, takže já to můžu tady pušnout víceméně bezstarostně. A týknu tady tu hodně agresivní pozici, tady tu levou stranu, kde zároveň uvidím všechny tanky, které by měly jako tadyhle přede mnou, a případně spotnu i TDčka. Takže tady je úplně godlike pozice, plus můžu ještě střílet ty lighty nebo metka, který se nestříli dostat do růžku na té levé straně. Bohužel tady failhečko tank snem, tohle byla samozřejmě velká škoda, tohle to mohlo být za prostě 600 klidně, uh, to zabolí. Ale nevadí, uh, ten tank s adrenalinem nabíjí 10 sekund, 10,8, s tank s nama, každých skoro 11 sekund, máj za 500, uh, myslím si, že je úplně skvěle balancnutý. Ještě si schválně všimněte toho děla. A uh, jo, ten kruh je velký, ale do dotahujete docela rychle, a když dotáhnete, tak ten kruh je docela malý, jako docela dost, na 130 mm vidělo. A... No, a já mezi tím soudě podle toho, jak se ta bitva vyvíjí, tak jsem si to backl jsem pasivně zpátky do toho no, jsem furt full HP, mám v plánu rozhodně, aby to tak ještě nějakou chvíli zůstalo. No a jenom si tady střílem, tak nějak jako do všeho, co vidím kolem sebe. A TSK mrtvý, tamhle nahoře píkuje Bulldog. že hečko nebudu, dal jsem mu normálně AP. A takže, takže tak, no a teďka, hle, je tady ISK, skoro full HP, je tady full HP joch osmičkovej, skoro full HP Tiger. joch jsem slyšel, že vystřelil, takže uh, mu dávám ránu, píkuju, ten kick tiger mě naštěstí taky No, jinak beru zpět, ten tak nemá 130 uh, mm dělo, to jsem, to jsem kecel. sorry, sorry, já jsem si to spěl s tou devítkou, my bad, my bad, tak pře v maso přeživníko Berval, uh, tady do King Tigra. No a my vlastně, jako ačkoliv už mám 2800 damage a jsem pořád full HP, a pořád jsem full HP a animáci mě bouncujou, tak my prohráváme už te až teď, nejsem full HP a ta 44 se na mě našla ránu. No, týpek je na ránu, pokud si zapnu tanksny a tady byla chyba, že jsem si, ty, si toho tanksna nezapl, protože velmi pravděpodobně by jsem tu 49 uh, s tou zvýšenou alfou zabil. No, každopádně, my teďka prohráváme od, od, od už dva tanky, což jsem snížil teďka kilem na toho Bulldoga. No, ale krosou mi tady Full HP mašiny. Je tady ISK pro Full HP, je tady Jach Panther, který do teď tak nějak v podstatě, jako jsme o něm nevěděli. Hloupě tady jsem si nechal dát ráno od T44 a strašně greedy, strašně carelessly jsem si tady píkal na to ISK. To byla rozhodně chyba. Měl jsem trošičku víc koukat kolem sebe, nemusel jsem si nechat dát ránu. A... Um, každopádně teďka mám zaplý tanksny, tu máš za 450 vykřičníček. Uh, no a nějak jako jsem se ani jako nenadřel. <laughs> a vidíte, že mám 4800 damage a ve hře ještě jsou HP. Takže aimem IS, zabijím IS a teďka uh, to protáhnu už jenom na toho Jachpandra. Zapnu adrenalin, zapnu adrenalin. O, tady mu dám hezky ránu do boku. Já jsem si tu ránu chtěl pojistit, a ji zbytečně nějak hloupě nefailnu. No a tady se mi už o, nepodaří moc toho jak pantra zmlátit, protože na ně, na najel ten dragon s tou 43. A mají jediná viděná damage, že bylo teďka si dojet pro toho Joha, který je tamhle, já to můžu maličko tady takhle posunout a rána se mi povede. Takže, a myslím si, že, nevím, jestli se mi povede ještě Něco s ním udělat s tím johem. Tady jsem trošičku teda, jakoby, no takhle. Uh, já jsem toho dragona nezablokoval, von mu tu ránu dal, takže dobrý. A uh, můj úmysl byl trošičku greedy, uznávám, chtěl jsem těch šest tisíc, uh, což se nepovedlo no, nakonec, ale bitva jako naprosto krásná. Stál jsem v podstatě na midu, jenom jsem střílel, a, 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 ale jako o tom ten tank je, on je hrozně faký, nebo mně přijde hrozně jednoduchý s tím tankem mít, mít jako high damage bitvy. A než tady začne někdo psát, a Xero, a Xero, ale to je jasný, že máš easy bitvy na bot mém účtě. Já mám TPčko i na mainu. Nemám tam s ním moc bitev, ale mám tam s ním asi 88 win rate, nebo kolik, mám tam s ním hodně win rate. A měl jsem tam ten pocit úplně stejný. A už na mainu, když jsem ten nagrál, tak jsem říkal, že osmičkový TPčko je, je jedna z nejlepších těch tří osmiček. Na tomhle účtu se mi to akorát potvrdilo, takže to je jenom opět pro uh, pochybovače. Mk High Calibre 5.9, 15 base Expo, perfektní efektivita střelby, je velmi důležitý s polákama uh, trefovat a probíjet rány, obzvlášť ty, který máte uh, posílený právě na nábojem a tyhle ty rány minutí potom nejvíc bolí. Ukážeme se na druhou bitvu. Uh, druhá bitva bude už trošku kratší, bude na slepý koli. Myslím si, že jsem pickl tu bitvu, nebo že teďka budeme koukat uh, se stupně, že jsme začali damageově nejlepší bitvou, ale to nevadí, uh, ty následující bitvy budou taky fakt pěkné, nebojte, věřte mi. A uh, na zimní malinovce vidíte, že jo, jo, jo tady, jsem, tady jsem zkoušel setup, tady jsem zkoušel setup uh, s opičíma kapkama místo adrenalinu. A to bych taky rád ještě zmínil, uh, tenhle ten stroj má několik variant, jak ho můžete poskládat, několik buildů. Vybavení. A díky tomu, že můžete kombinovat spoustu těch spotřebáků, máte tam několik nových provizí, tak z tohle tanku buď můžete udělat nějaký takový univerzální uh, tank, jako ho mám teďka na mainu, nebo jak jak jsem ho měl na začátku videa, takhle, to znamená, mám tam adrenalin, mám tam tankstny, v provizích mám, v provizích mám žrádlo a přesně takhle olej a velký benzín, nebo se z toho tanku dá udělat úplně, úplně zupa speed zooming tank, kdy vy tam dáte právě opičí kapky, dáte tam velký benzín a dáte tam malý i velký olej. To znamená, máte maximálku 46 a máte přes 1000 koní a přidyždíte metka. Doslova. Tím bádem je tady jako spoustu variant, jak se ten tak můžete poskládat, rozhodně na osmičkový TPčku bude jeden, nebo dva, nebo tři, uvidíme, jak mě ten tak bude bavit, dedikovaný streamy, kde se právě pokusím nějak vyzkoušet různý, různý setupy a pak vám teoreticky později někdy můžu udělat nějaký videjko s několika různýma buildama, který může vyhovovat různým gameplayům, různý, různým playstylem ať už třeba nějaký fakt build na rychlost, nebo build na, uh, build na, nevím, late game, na držení HPček, jo, prostě uh, dá se tam, dá, dá, se tam vymyslet, jakože ho spoustu moc. No mezi tím, co já jsem tady vyprávěl o tom, jak je TPčko strašně moc flexibilní díky tomu vybavení, a uh, tak se nám tady opět potvrzuje, že to dělo úplně skvělý, trefu tady krásný pixel na velmi nejistou ránu na IS3, je to už moje třetí rána, to znamená 13 damage. A uh, já to jenom teďka backnu, trošku vidím tady toho Berlína, který nějak trošku tady pušuje, to se mi vůbec nelíbí, takže dostal. A akce X tady uh, přijela ten horizont, to se mi taky nelíbí. Ale típek jako... Koukám, trošku placený herec a prostě jede rovně. Protože jede rovně, protože si chtěl zabít toho našeho jachpantra? A teďka si chce zabít tu naši 29. -ku. A jako úplně mě tu vyignoroval, takže uh, pro mě jedině dobře, my ale bohužel prohráváme 0-3. Prohráváme 0:3, a to není vůbec dobrý, 0-4. Uh, respektive 1-4, protože uh, ta akce X umřela. A já jsem tady smolně Bounc jezd dvojku, což byla škoda. Já teďka potřebuju fakt proměňovat, potřebuju co nejrychleji. Uh, zabít tadyhle, nebo zbavit se tady tanků na tomhle flanku, protože z jednoduchého důvodu na zádech už máme lt 43 a T-34-3 i těch čísel je hrozně moc v té hře uh, takže už tady hnedka dostávám rány do zad, což se mi vůbec nelíbí já tady zapínám popičí kapky a hnhhnn dopředu vidíte, že prostě jsem se rozdělil na 43 a pak, už, pak jsem musel zatočit, takže jsem trošku přišel o to uh, momentum ale bitva je teďka 2v5. Není to vůbec hezký. Já jsem tady chtěl zabít tu je strojku, bohužel mi týpek zajel, ale naštěstí dělo mě opět podrželo a já teda zabijím tady tu je strojku. Bohužel ta bitva vypadá už teďka v podstatě prohraně. Máme tady Tigra na půlce HP, ale oni mají doslova 3 full HP tanky. A já taky mám jenom něco přes půlku HP, Tahle bitva prostě nevypadá vyhratelně můj cíl byl teďka zkusit si dát ještě nějaký damage na, navíc, Jejeje, jej, nějaký damage navíc. No, co si budem, uh, tady ten Amorek do té 43 pomohl hodně. A nejvíc pomohl v tom, že já se teď, že já svůj čas, který ho mám málo, protože prostě mám proti sobě tři tanky, nemusím věnovat nějaký sedmičce a můžu si spíš třeba začít řešit, nevím, ty osmičky, nebo, nebo to TDčko, mu dát ránu, a ti pak na ránu s tank nama, nebo něco takového. A uh, takže můj plán byl teďka takový: uh, zabít si to sůčko. Za, zabít si to sůčko, on se o mě ještě trošku zramoval a já teoreticky z další ranou ho budu schopný zabít. Sůčko bouncelo, 34 trojka mysla a to LT mi bohužel teďka jeden na záda. A to je hodně otravný. Mít prostě v late gameu full HP lighta je ultra strašně velký problém. No a já jsem se teďka snažil prostě brolovat. Snažil jsem se natočit k enemáku čelně, protože čelní armor to TPčka je nejsilnější. Uh, ta 43 mě zase misnula, typ jak byl jako hodně špatný. Ale já jsem musel fokusovat ten low HP tank. Teď jsem. Tohle byl misplay, já jsem zaplý ty tanks hnedka, to byla úplná blbost, protože teďka stejně nabím, takže jsem je nebohl, nemohl využít. Tím pádem jsem se připravil od druhou ránu s tanksnama, to byla velká chyba. Lightně bounce nul uh, 34, trojka taky, ale ten lightně prostě doramoval, což byla škoda. Protože kdybych zabil tu 343, tak za prvý to mohlo být pátý kill a bylo by to přes 6000. A možná by se dalo něco udělat s tím lightem. A, a jako nebudem tady zacházet do teorií, že tohle mohlo být přes 7000. Je to fuk, a bohužel to byla prohra. Snažil jsem se víc, snažil jsem se, co to šlo. 5800 damage, nějakých 19, skoro 2000 nabouncováno tam bylo, takže i jako z tohoto hlediska to, to bylo fajn. Jako válečník High Calibre, rozpadovač, to znamená tři tanky kily po sobě. A opět pěkná hra, hrál jsem úplně sám. Týpek pode mnou má o tisíce damage víc, teda Ale opět... Je to prostě potmova. Takže kdo ví, jestli tady ty bitvy mají vůbec nějakou relevanci. No, nebudu to protahovat, vrneme se na třetí bitvu uh, s TPčkem, tato ta bitva je na Rockfieldu a tady už trošku posunu začátek, protože tady se budu docela dlouhou dobu jenom přemysťovat. Rovnou to skipnu a, a rovnou protradím, že jsem se teda rozhodl hrát tady tuhle tu pravou ulici. Tu pravou ulici jsem se rozhodl hrát, protože za první mám 8 stupňů deprese, můžu tady pěkně hrát down a poslední dobou mi přijde, že se meta na této mapě změní tak, že se jezdí druhá strana a tady bývá zadarmo cross, což se tak nějak potvrdilo, když se tady objevilo prostě to enemy kempící TP, který mi tady bohužel ujelo a já jsem ho tady nikde nestihl zkusit nějakou jako spolehlivou ránou. No, tamhle se naštěstí objevila 29, zapínám tanksny, hej, tu máš. A zpětně mohl jsem asi mířit na tu Isunu, jí by to zabolelo. Ta Isuna by byla potom třeba od té naší Isuny pak na ránu, takže to byla asi chybička. A, ale nevadí, tady pěkná rána do kopulky animácky osmičkový TPčka s tanksnama, takže 477, krásný vysoký roll. Tady jsem se trošku motla tomu Helsingovi, a, ale to se někdy prostě stává. Já jsem pořád koukal na tu druhou stranu. A, já jsem doufal, že tam pojede něco dopředu, přesně ta, přesně jako ta 29. A teď se tady u kepu objevil Panther 2 a já jsem si řekl, že toho Panthera 2 asi teďka nechám bait. zkusím si teda do něj urvat tady ránu. On mě missnul. Uh, respektive bounce nul. a zkusím si teďka dojet pro toho Eagle, protože Eagle je prostě sedmičkový metko, který je sice moc fajn, ale ne proti TPčku, prostě pro, pro můj tank je pilot jako totální jednohubka bez tank snu, tady krásný high roll, 458 nebo 6 nebo kolik to bylo a teď je týpek v podstatě na dvě rány. Já, to snažím se, já se snažím to hrát co nejvíc opatrně, co nejvíc držet HPčka. A nedostat, byť i od toho pilota zbytečně ráno, řekl Xero a dostal od Isuny přes půlku mapy. Prostě v tom, v tomhle tom je blbý Rockfield, no, že ta mapa je otevřená a vy když hrajete tady někde dole, tak na vás můžou jako animáci prostě z těch Kemp uh, balkonku, v podstatě všude po mapě. Je to takový trošku triky. Každopádně, pilota jsem vyřešil na ram a teďka využiju opět jenom pohyblivosti, abych se dostal co nejrychleji k HP. Mají ještě čtyři tanky, uh, mají někde to 53 TP, Full HP Isunu, Full HP 110 a King, uh, ne king Tigra, normálního sedmičkového Tigra uh, na dvě rány. Uh, takže já jsem si teďka jenom zkontroloval, ať na mě to TPčko nemůže. Podle mě na mě skoro mohl. Ale ne úplně. A teďka mu ještě někdo dal uh, damage, tím pádem je na ránu. A to je cool, to se zapamatujte, protože to trošku pomůže té bitvě na konci, že je to TP na, na, one shot. Zapínám tanksny, adro, půlc, ten tygr mě bohužel probil, ale to vem čert. A já se teďka myslím, že se na to tygra vykašlu a že si půjdu pro damage. Že si půjdu uh, po damage, že nebudu vejistit ránu s tankstnama uh, na kill za 120 HPček, takže tady hezká rána za úplně nějaké 450 nebo kolik to bylo do 110. Náš joch to tady pušuje, děláme hezký meat shield, takže bez problému a já se tady můžu zadarmo farmit. Teďka tady padlo několik killů umřeli nám dva tanky, enemy team umřel jeden, takže ta bitva jako není srovnaná, my to vyhráváme jako úplně, úplně definitivně, ale do té doby to bylo takový víceméně vyrovnaný. Zabím tu 110, teďka jsem se rozhodl si dojet a zkusit ramnout tu Isunu, schválně za kolik. Použil jenom 92. Takže ji potom dopínám uh, ještě klasicky výstřelem. A uh, to TP je poslední tank, který zbývá. Já se furt snažím bejt za tím kamenem. Spod... Chci ho spodnout co nejdýl, ať mi ho ideálně nevyžere spojenec. TP bamcuje, já ho dopínám. Takže uh, tuto bydu vyhráváme. Uh, na damage counteru je nějakých 5-5. Uh, dvě rány na 640 uh, bounce a 4 kg. Válečníček a bylo to opět M. Opět připomínám, že všechny tady ty tři bitvy, co jste viděli, byly odehraný během šesti bitev, který na tohle tom účtu s tímhletím tankem mám. A uh, budu pokračovat. Ten tank chci hrát dál. Ten tank mě baví, je to neskutečný kladivo. Že vás opět ještě jednou chci pozvat na nějaký stream, který bude samozřejmě dopředu oznámený na mých socials a uh, uh, na Discordu a dáme si nějaký. Dáme si nějaký. Ha, ne moc vybalancovaný uh, osmičkový TPčko. Ještě jednou říkám, uh, je to skvělý tank, je to pravděpodobně nejlepší těch 3 osmička, Pokud se na ten tank dostanete někdy, tak ho rozhodně neskypujte. Uh, zrovna liny na TP doporučuju, nebo takhle. Lidně si ji skipněte, jestli máte miliony freeček, ale doporučuju se vrátit uh, k těm tankům zpětně. Sedmička je úplně skvělá, můžete ji postavit na velkou rychlost a fakt velkou alfu a na sedmičce vlastně i na sedmém týru je sedmičkový TP docela jako rozbitý. Ale to už jsou low a ty low moc nerad hrajou, protože jsme šři a teda a tak. Ale ty tanky doporučuji si odjezdit nebo minimálně zkusit. Um, mohl by vás to mrzet. Je fajn si ty TPčka zahrát všechny v té linii. Teda minimálně od sedmičky. Tak jo, doufám, že se vám tady to video s TPčkem líbilo. Hodně z vás se psalo o video s osmičkovým TPčkem, takže doufám, že jste spokojený. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád za palce hore. A pokud jste nový nebo ještě neodebíráte, tak určitě odebírejte, určitě se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. A my se vidíme u nějakého dalšího videa a streamu. Díky moc za sledování, mějte se a zatím ahoj.